Násobení číslem 4, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 4 a vyznačené body popište. Jdeme na to. 0, vyznačím, popisuj. Plus 4, 4, plus 4, 8, poposkočím o další 4. Další násobek je 12, další násobek je 16, další 20, ještě jednou zapíši, další násobek 24, další násobek 28, další násobek 32 a další násobek 33, 34, 35, 36, tady 36 a poslední násobek 40. Tak, tato řada se nám bude hodit. Když nevíme, třeba příklad 7×4, takže si 7×, tak dojedu si s řadou až na začátek, 7× poposkočíme. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, ještě poposkočíme šestkrát a ještě jednou 7×. Vidíte, 7× jsme poposkočili po 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Tak, teď jsme to udělali trošku zdlouhavě. 2×4, jednou, dvakrát, 2×4 rovná se 8. Tak, uděláme to i na tom druhém. Tak, 4×4, kdo ví? Ukazují 16. 4, 8, 12, 16. Dál, 10×4, jasný, 40. 10×4 rovná se 40. 3×4, 12. 4, 8, 12. 7×4, pamatujete si? 28. Byl někdo rychlejší než já? 2×4, no tady určitě, 8. 2×4 rovná se 8. 1×4, 4. 6×4, 24. 5×4, 20. 8×4, 32. 9×4, 36, no a to by pro začátek stačilo. Důkladně si naučte řadu, no a potom vám ty příklady půjdou o moc lépe.